Tak, máme nahráváno, nahráváme a vlastně dneska budu mluvit o pár věcech, na který Vlaďka naváže s tou lekcí, to znamená ještě si to trošičku jakoby rozšíříme. Šamani vůbec podle mýho vnímání jsou vlastně léčitele. Jsou to lidi, kteří léčí jak sebe, tak prostředí okolo sebe, prostor, v kterém žijou a v další míře všechny bytosti, kterými přicházejí do cesty a vlastně je žádají o pomoc. To je jedno, jestli jsou to lidi, zvířata nebo rostliny. V podstatě šaman je člověk, který vnímá ty potřeby jiných bytostí, jakýchkoliv jiných bytostí, který se mu dostávají do prostoru. Stále nic, Vlaďko. Když tak se zkus připojit přes synův telefon, možná to zafunguje líp. Jo? Takže tohleto jsou 4 věci, které jsou podstatné. K tomu, abyste měli vůbec možnost léčit sebe, tak potřebujete navyšovat svoji energii. Podle mýho vnímání, jak já vnímám práci šamanů, tak nejdřív potřebujete v podstatě vyčistit svoje tělo, začít pracovat na tom, abyste v sobě měli víc energie a až máte víc energie, tak můžete začít dostávat nějaké informace k tomu, abyste vůbec mohli dál pracovat. To znamená, tohle se nedá přeskočit. Už mě slyšíte? Teď tě slyšíme. Jo? Pecka. Super. Vláčko, můžu tě poprosit, jenom já jsem tady začal jedno téma, tak ho dokončím a potom můžeme navázat dál, jo? Takže tohleto jsou vlastně první kroky. Další, léčit to prostředí, v kterém se nacházíte. To je velmi důležitý bod. Já jsem přesvědčený o tom, že správný šaman, když vleze do jakýkoliv ulice, do jakýhokoliv prostředí, do jakýhokoliv bytu, to je jedno, kam se pohne, tak to prostředí se začne měnit k lepšímu. Jako za mě tohle je prostě klíčová věc, protože vy navyšujete vibraci. Celý té ulice, ne-li té čtvrti. Čím víc energie máte, tím víc ovlivňujete to prostředí, v kterém jste. Pozitivně. To znamená, vy si můžete začít jakoby všímat i to, že vlastně se mění vztahy lidí v tom vašem prostředí. Některý lidi to úplně vyhodí, protože prostě nerezonujou s tím. Ale najednou se ty vztahy začnou měnit jenom díky tomu, že vy jste do toho prostoru vstoupili. Další věc je, když se bavíme o čištění toho prostoru, v kterém jako bydlíte, tak to začíná tím, že vlastně si začnete všímat různých negativních jakoby soustředění, negativní energie a ty začnete jako vyklízet. Jak kdybyste uklízeli si doma v bytě. V podstatě vám to jakoby začne se to měnit. Mně se už několikrát stalo, že tam, kam jsem se přistěhoval, začali prostě předělávat silnici, že začali měnit vůbec to místo jako takový a já jsem si říkal, kurňa, proč to tady vždycky furt rozkopávají, když já někam jako kde jsem. A když jsem se hodně jako pohyboval, tak se to tak děje, ale podle mě to jsou prostě zásady toho, že v tom místě je člověk, který prostě navyšuje tu energii toho místa. Můžete se mnou nesouhlasit, pak se ještě budeme bavit k tomu dál. Další, když mluvím o léčení dalších bytostí, schválně neříkám jenom lidí, protože vy můžete přijít do prostoru
a okamžitě vás napadne, že tady ta kytka není zalitá. To je práce šamana. I v tady ty míře úplně jakoby nepodstatný. Vy byste měli slyšet a vy navnímat to volání a jít a tu kytku zalejt. Chápu, že když přijdete k někomu na návštěvu, tak je blbý mu tam běhat z konví, ale vlastně můžete se vlastně dostat k tomu, že třeba řeknete tomu člověkovi, hele, tahle kytka už fakt jako leze z květináče. Ale je důležitý vnímat tu informaci, vnímat vlastně ten podnět. Vlastně tím, že ten šestý smysl, že mu dáte pozornost, tím, že vlastně vyslyšíte to volání, tak v sobě daleko víc vytváříte ty neuronové spojení, které vedou k tomu, abyste takovýhle jako volání slyšeli. To je jako podstatný. Takže když za váma přijde kočka, vidíte, že kňourá, že vám ukazuje packu, nebo vás volá kytka, nebo se stane, že v podstatě se někomu zdá o tom, že jeho mrtví rodiče přišli za váma, tak je to asi znamení, že s váma chtějí mluvit ty duchové těch rodičů. A nebo taky jenom prostě někdo přijde a řekne, hele, já mám fyzicky jako problém, nevíš o někom, nepomohl bys mi. Všechno to jsou vlastně, je to jedna a tatáž věc. Vy jste tady od toho, abyste byli léčitel a léčíte nejenom lidi, nejenom sebe, ale i to prostředí, v kterém se nacházíte. Tak, to je tak akurát vsuvka. A teďka, když dovolíte, předám slovo Vlaďce, která doufám, že už bude umět zapnout mikrofon a bude moct navázat. Ahoj, já jsem vás chtěla všechny pozdravit, a jsem nevěděla, že mě neslyšíte. Ahoj, Vlaďko. Nakonec mi to spravil malý Šimon. Sundal žvejkačku z mikrofonu. Nevím, něco tam bylo vypnutýho, prostě kde si jakou klávesu zmáčkla, no to začalo jít, my jsme na to s Jirkou nemohli přijít. Jo. Hele, ještě než začneš, jo? Taková jako tradiční věc. Jak jsi říkal o tom, že neběháte doma u někoho z konví, jo? Tak já to dělám, protože když přijdu do prostoru a ty kytky tak hýkají, že já nejsem schopná být v tom prostoru vůbec v klidu. Já to nevydržím s nervama. A buď tomu člověkovi řeknu, aby je zalil, nebo jedu zalejt já. Takže všichni moji známí, co k něm chodím na návštěvy, tak než přijdu, tak vždycky kontrolujou kytky, aby se pak nemuseli stydět. A už je to kolikrát hloupý, dcera vždycky říká, já jsem vždycky myslela, že mi skritizuješ všechny kytky. Oni chudinky pak tak strašně řvou, že já třeba v noci vstanu v 1 hodinu a jdu zalejvat kytky po bytě, protože nemůžu spát, jo. To se nedá vydržet prostě. Tak, k tomu, co budeme dneska dělat. Budeme se učit vstup do tranzu. Šamani pracují v tranzu. Oni tomu říkají vlastně druhá pozornost. Víte sami, určitě jste to studovali trošku a víte sami, že když jste v hlubší hladině vědomí v alfě, tak vlastně ten mozek reaguje úplně jinak a jste schopný přijímat úplně jiný signály a vnímáte věci, které jdou z podvědomí a jste schopný vlastně cítit energie, protože se zapojuje plazí mozek, ta část mozku, která jakoby je schopná fungovat v napojení na prostor, v napojení na druhé bytosti, vyciťovat.
A je to vlastně vstup jakoby do pole telepatie a akašické kroniky. Takže pokud prostě jste schopný zapojovat ten plazí mozek, se nám zapojuje při sexu, když jdete na záchod dokonce třeba, možná se vám stává někdy, že jdete na záchod nebo se jdete sprchovat a nejlepší info, jako chodí mě teda ve sprše, jo. Když na něco nemůžu přijít, tak se jdu vysprchovat. To vždycky zabere. Jo, takže do toho transu se můžete dostávat třeba tím, že plavete, že si zaplavete ve vodě někde, nebo tak. Vlastně je to napojení na takovou tu instinktivní pocitovou část jakoby vašeho vědomí, vašeho já, vašeho mozku. My se naučíme teďka do té alfy vstupovat naprosto jako cíleně a vědomě a udržet se v ní. Je na to velice jednoduchá technika. Stačí drobný trénink, ale mně se to povedlo jako velice rychle. Některé ty techniky mi šly těžko, jak si Zuzi mluvila o té vizualizaci. Tak mě to trvalo půl roku, než mi to začalo fungovat. Já jsem tenkrát někde našla to cvičení v nějaké knížce a prostě jsem to testovala tak dlouho, dokud se mi to nepovedlo. Takže, ale tady ta technika do toho transu je velice jednoduchá. A my se naučíme vstup do transu dneska a vytvoříme si základní takovej pracovní šamanský prostor. Na těch ukázkových hodinách, které jsme měli, jsme si vytvořili zahradu, kde se dají dělat různé věci. Můžete tam komunikovat s různýma svýma částma svýho podvědomí, s mužem, s ženou, s dítětem, se zvířetem, se spojenci. Ale teďka budeme používat trošku jiný systém, kam si můžete zvát i jakoby zemřelí lidi, můžete si tam zvát různé bytosti, ať už jakoby, který byly reinkarnovaný nebo různý zvířata. Můžete si tam pozvat i vysokofrekvenční bytosti. A tím myslím andělské bytosti, mimozemský, záleží na tom prostě, s kým budete komunikovat. Já mám schizofrenickou maminku a ve fyzické realitě jsem s ní nebyla schopná mluvit. Ona mě prostě napadala a když jsem s ní potřebovala něco řešit, tak jsem si ji zavolala tady do téhleté pracovní roviny a komunikovala jsem tam s její duší a ne s jejím vědomím já. Protože to byl jediný způsob, jak se s ní dalo vůbec jakoby se od ní něco dozvědět a něco jí třeba i vysvětlit nebo jí něco říct. A můžete si tam pozvat různý jako lidi na léčení, když třeba máte nemocného syna, dejme tomu, a nemůže za váma přijet. Můžete si ho pozvat do té alfy a můžete ho tam léčit. Budeme potom dělat techniky, kdy můžete v té alfě léčit sebe. Těch technik bude spousta, já vás se všechny postupně naučím. A můžete léčit druhý lidi, můžete léčit zvířata, můžete léčit kytky, můžete čistit prostor. Dá se to použít na spoustu věcí. Já jsem třeba, můj dům stojí na bývalém švédském bojišti a tady je prostě pod tím barákem jako do metru krev v zemi. Je to tady strašně nasáknutý. A já jsem to tady pořád dřív jako světila svěcenou vodou a různý rituály jsem tady dělala a různě jsem to čistila a nic nezabíralo. Tak jsem začala používat tady ten systém, který vás naučím. A to bylo první, co opravdu jakoby zabralo dlouhodobě, že se to opravdu začalo jakoby měnit a bylo to vidět okamžitě. Přijela kamarádka 3 dny potom, co jsem to udělala a říká, ty tady máš tak uklizený a přitom tady byl ale větší minec, než když to byla minule. A říká, ale jsem u tebe poprvé spala, poprvé nemám noční můry v tom baráku. Jo, takže tady ty techniky já vás všechny postupně naučím, dneska uděláme ten základ, kdy se naučíme tu rovinu vytvořit a naučíme se v ní pracovat. A vy si tam potom budete moct podle libosti přidávat různé funkce. Tam potom, když s tím pracujete díl, tak si můžete vymýšlet, co byste tam chtěli udělat. Můžete si tam dát třeba obrazovku, na kterou svoje podvědomí necháte promítnout určitý informace, na který třeba nemůžete přijít, nebo můžete si tam dát vitrínu s lékama. Já jsem se tam hodně chodila léčit.
Dá se to potom propojit i s tou zahradou, ale tomuhle se teď věnovat nebudeme. Teďka uděláme ten základ, abyste věděli, jak ta pracovní rovina funguje a jak ji můžete používat. A naučíme se ten základní vstup do toho tranzu. Bude to meditace. Tak já vám teď vysvětlím postup. Představujte si v hlavě ten postup, jako v obrazech, a potom půjdeme do toho tranzu a budeme to dělat už naživo. Zatím vám to jenom povím. Budeme sestupovat po schodech dolů. A vy si budete představovat barvy. A na každém tom schodu se vám rozsvítí barva. Na prvním schodu budete stát nahoře a budete sestupovat dolů. Na prvním schodu bude svítit červená. Buď se můžete rozsvítit vy jako červená, nebo si můžete rozsvítit ten schod pod sebou, anebo si tu barvu můžete rozsvítit jenom jakoby ve vizi v hlavě. To je na vás. Jak si to budete chtít udělat, jo? Celou tu rovinu si vytvoříte vlastně tak, jak si ji budete chtít udělat. Jaký barvy tam budete chtít mít a podobně. Budeme sestupovat. První schod bude červená, oranžová, žlutá, zelená, bledě modrá, tmavě modrá, fialová. V momentě, kdy se jdeme po těch schodech, tak váš mozek, tím, že to budete cvičit delší dobu a budete to zkoušet opakovaně, tak váš mozek se přepne do režimu, že když toto cvičení uděláte, tak automaticky přejde do stavu alfa. Musíte si dát pozor, když to budete dělat v leže třeba, tak se vám bude stávat, že budete usínat. Jo. Musíte si dávat pozor, tam je potom ta hranice mezi vlastně tou další vlnovou délkou, to je myslím teta, to už je spánková hladina, tak tady ta alfa je někde kolem 13,5 frekvence mozku. Ale když se stoupíte na 14-15, tak už jste v limbu, už spíte. Jo. Takže vy se potřebujete udržet na jakoby, těch 12 už je zase moc vysoká frekvence, tam už jdete zase spíš do bdělého stavu vědomí, ale okolo těch 12,5 až těch 13,5 to je ta hluboká alfa. Jo? To je takový ten stav, kdy cítíte, že jste v posteli třeba a začínáte usínat a sem tam, když už přecházíte do toho hlubšího stavu, do té spánkové hladiny, tak vám tam začnou blikat takový ty nesmyslný vize a různý takový ty nesmyslný informace a bláznivý nápady. Tak to už vlastně přecházíte do té spánkové hladiny, takže je potřeba se udržet někde mezi tím. Ano, Zuzi? Chtěla jsem se zeptat, tohle je přesně, protože v poslední době se mi často děje to, že v noci vnímám, že spím na půl, vnímám, že se mi jako něco zdá, neumím s tím ještě úplně pracovat, ale a pak třeba usnu, tak to je taky ta hladina alfa. Já vlastně vím, jako, že spím, nevidím se zřezu, vím, že se prostě tohle děje. Je to ono a je to vlastně ten přechod, když potom, kdybyste někdo chtěl, mohli bychom udělat i týdenní jako seminář na výstup z těla v noci, astrální výstup. A tam se právě používá tady tato frekvence, kdy se protahuje vlastně dílka té frekvence, protože normálně to máš tak, že jsi v bdělým stavu vědomí, ta alfa těsně před tou spánkovou hladinou trvá 4 až 6 sekund, než upadneš do limbu. A při těch cvičení, při tom výstupu se vlastně tady tato frekvence natahuje, aby byla co nejdelší, aby člověk prostě nepřešel tak prudce jakoby do toho spánku. A stejným způsobem se vlastně pracuje v tom tranzu. Je potřeba se naučit jakoby udržet se v tom hlubokém tranzu, ale nezajet vlastně do toho spánku. Furt jakoby balancovat na té hraně těch 13 Hz. Ano. Já myslím, tě doplním, nevím, jestli si to vybavuju dobře, ale tato frekvence odpovídá spánkové fázi, kdy se zdají sny. Jako oni té fázi, myslím, říkají REM. Rapid Eye Movement. Ty lidi se jim v téhle fázi jako se pozná právě podle toho, že pod víčkama se jim míhají zorničky. To je od těch 13,5 Hz, no. Ale my se budeme udržovat vlastně na té hranici jakoby těsně pod tím, kdy ještě seš jakoby bdělej. Ono to je docela těžký, protože vlastně tam člověk má tendenci furt jako usínat.
A problém je v tom, že když budete tady tu práci v té pracovní hladině, já tomu říkám pracovna, tady tomuhle systému, když budete v té pracovně chtít být 3,5 hodiny a budete tam těch věcí dělat víc, tak se vyvarujte toho, abyste usínali. Jo? Protože jak si automatizujete, že jdete do té pracovní hladiny a podvědomí si zautomatizuje, že prostě jo, jdeme spát, tak vás to bude automaticky okamžitě vypínat. Nebudete schopni udržet pozornost. Jo? Stane se vám to jakoby reflexem. To stejný se vám může dít u meditací, jo? Že třeba jdete meditovat, párkrát se vám stane, že u toho usnete a pak se vám tam zapne tady to automaticky, aha, jdu meditovat, jdeme se vyspat. A okamžitě vás to vypne, nejste schopní meditovat a strašně těžko se to odstraňuje, protože je to podmíněný reflex. Já jsem s tím bojovala asi 2 roky, protože jsem to neznala. A pak jsem našla v tibetském buddhismu v jedné knížce takovou techniku, že oni si dají před sebe misku se studenou vodou a když už začínají jakoby upadat do toho hlubokého tranzu na hranici té spánkové hladiny, tak si osvěží obličej nebo i zátylek studenou vodou. Vlastně. Protože ti tibetští mniši sedí 8 až 12 hodin v meditaci, že jo. Takže prosím vás, si dávejte pozor na to, abyste při těchto věcech nezačali usínat, protože toho se potom zbavit je fakt problém. Jo? To je důležitá věc, co jsem vám chtěla říct. A teď budu pokračovat ve vysvětlování té techniky. Takže se jdeme po těch schodech do té alfy a v ten moment se ocitáte v pokojíčku, což je váš takovej malinký nějaký krásný prostor. Tam si můžete odpočívat, můžete si tam řvát, můžete si tam vyslíct do naha, lehnout si k ohni, můžete si tam skákat na trampolíně, můžete si tam dělat cokoliv vám udělá dobře, cokoliv vás uvolní, dělá vám to radost. Moje kamarádka tam má klouzačku, která vypadá jak žirafa trampolínu, jo? Takže si tam do toho prostoru můžete umístit cokoliv potřebujete, jo? Postel na relaxaci, cokoliv. Je to jenom váš osobní prostor, je to místo, kam nebudete vůbec nikoho brát, nebudete tam provádět ani žádný léčení, ani nic podobného, je to jenom váš osobní prostor. Tady v tom osobním prostoru, ten si vizualizujete, můžete ho měnit, můžete si s tím hrát, můžete si ho pokaždý vytvořit jinak, v jiných barvách, třeba jinak osvětlený, změnit si tam nábytek nebo udělat si tam úplně cokoliv s tím prostorem. V tom prostoru někde bude nějaký vstup. Jo? Každý to má jinak, ten vstup. Budete hledat nějaký vstup, můžou to být dvířka, může to být nějaký okýnko, může to být komín, může to být tunel, může to být úplně cokoliv. A ten povede dolů. A vy tím tunelem otevřete ten portál a vstoupíte do toho tunelu a půjdete dolů. Takže půjdeme o 1 hladinu níž do té alfy, do toho pokojíčku. A pak půjdeme ještě o 1 hladinu níž, úplně do podvědomí. A v té spodní hladině, po tom výstupu z toho tunelu nebo z toho portálu, tak tam je ta pracovní hladina, v které budeme pracovat. Jo? Vstoupíme do toho portálu, půjdeme o tu hladinu ještě níž a na konci toho portálu, když vystoupíte do té pracovny, tak první, co budete mít před sebou sprchu. Můžete si ji udělat úplně jakkoliv, záleží na vás, co se vám bude líbit. Jo? Sprchu. Vy do té sprchy vstoupíte, můžete se předtím buď vyslíct, a nebo tam můžete vstoupit oblečení. To záleží na vás, je to úplně jedno. Jak si to uděláte, tak to budete mít. Vstoupíte do té sprchy, na dně té sprchy bude kanál, sítokanál, něco, čím bude odtýkat vlastně ta energie dolů. A nad vámi bude buď nějaký jako otvor, nebo to bude nějaký sprchovací prostě zařízení. Vytvořte si to, jak to budete chtít mít. Já tam mám otvor, který vede jakoby ven a tím otvorem svítí vlastně barevné světlo. V té sprše se vyčistíme. Můžete si tam pouštět různé frekvence, buď vám přijde nějaká barva
anebo si vymyslíte nějakou barvu, která vám třeba se zdá zrovna hezká, kterou třeba se obklopujete zrovna teď a používáte. Ty barvy se můžou měnit. Může to být bílé světlo, může to být třpitící se různý duhový světla, může to být cokoliv. Většinou na to vaše tělo bude hodně reagovat. Jo? Budou vám nějaké jako brnění po těle, horkost nebo něco takového, ale nemusí to tak být. Jo? Můžete si zkoušet vyloženě různé barvy, jakože některá ta barva vás úplně nadchne a budete se v tom rochnit prostě jak v horký koupeli a některou barvu si zapnete a řeknete si, hezký, nezajímá. Takže si vyčistíte energetické pole a tělo a necháte to světlo proudit nejenom přes svoje energetické pole, přes takzvanou auru, ale necháte ho protýkat i tělem. Může se vám stát, že se tou barvou jakoby naplníte a začnete mít pocit, že jste třeba zelení nebo světle růžový. Nechte to pracovat, jo? Podvědomí vás bude navádět. Hrajte si s tím, je to hra. Budete zkoušet, co vám prostě dělá dobře. Zjistíte, že některý světlo vás léčí, energetizuje, jiný světlo vás zase bude nabíjet, některý vás bude uklidňovat, prostě si to zkoušejte. Já třeba podle toho, v jakým jsem situaci přes den nebo jak se cítím, tak se to mění. Jo, někde je to třeba temně fialovo-purpurová, někde je to světle růžová a někdy je to prostě tmavě modrá nebo jiná barva. Takže to zkoušejte to, hrajte si s tím. Potom, co si dáme tady tu barevnou sprchu, tak otevřete dveře, které vedou do té pracovny a vystoupíte do té pracovny. V té pracovně si vizualizujeme ten prostor a umístíme si tam kulatý stůl, ke kterému si můžete zvát lidi, můžete je tam posadit, můžete se od nich něco dozvědět, můžete si s nima povídat, nebo se s nima můžete na něčem třeba dohodnout. A tím bychom možná pro dnešek mohli skončit. Uděláme tady tenhle kousek a příště se do toho vrátíme, do té alfy a budeme zkoušet další věci, další postupy. Ať toho nemáte moc. Souhlasíte s tím, nebo chcete toho víc? Vy jste všichni velice pokročili. Vládko, já mám jenom chci se zeptat, v tom prostoru se můžeme potkávat i my jako navzájem? Tam si, Martě, můžeš zavolat, koho chceš. To je tvůj prostor pracovní. Okay. Jo, kohokoliv. Můžeš si tam zavolat anděla, aby ti prostě třeba vyčistila energetický pole. Jo, můžeš si tam umístit prostě léky, který si vezmeš, když ti třeba něco je. Jo, tam se dá dělat strašná spousta věcí, můžete si s tím hrát. Je to váš prostor. Prosím vás pěkně, kdybyste s tím začali náhodou ještě dřív, než to budeme probírat a někoho si tam pozvali. Vytvořte tam dveře v nějaké části té pracovny, kudy budou chodit ty lidi, jo, dovnitř. Pozvěte je, požádejte je, aby přišli a řekněte jim, ať se jdou osprchovat. Jo? Postavte jim tam tu samou sprchu, co používáte vy a řekněte jim, ať se jdou vysprchovat a potom ať jdou dovnitř. A vždycky toho člověka je dobrý mu poděkovat, že přišel a rozloučit se s ním a zase ho těma dveřma poslat pryč a zavřít. Jo? Nenechávejte si tam, prosím vás, ty bytosti nebo ty lidi, když jdete pryč, ano. To je velice důležitý, tohleto. Tak, nějaký dotazy, někdo k tomu chce něco říct? Môžem to zopakovať, neviem, či som to dobre pochopila, lebo si povedala, že do toho priestoru nemáme púšťať nikoho, ale to je ten náš oddychový priestor, toto je ďalší priestor, hej? Půjdeme po schodech dolů do alfy a tam dojdeš do pokojíčku, to je jenom tvůj prostor, tam nikoho nezvat. A potom portálem z toho pokojíčku jdeme ještě o jednu hladinu níž do té pracovny a v té pracovně pak už můžeš dělat spoustu věcí. Jo? Ale pokaždé, když tam přijde někdo jakoby zvenku těma dveřma do té pracovny,
tak ho zase prostě poslat pryč a zase zavřít. Nenechávat toho člověka tam a odejít, ano? Dobre, ďakujem. Vláďko, já se jenom zeptám, a ta sprcha je v jaký té části? To je u toho mýho pokojíčku nebo v té pracovně? To je dole v té pracovně. Jo. Můžeš si tam v tom pokojíčku umístit, co chceš, třeba, nevím, výřivou vanu prostě s živou vodou. To je úplně na to, nebo trampolínu, nebo se tam můžeš věšet prostě na hrazdě, jako co chceš, úplně cokoliv. Okay, díky. Tak, ještě nějaký dotazy? Můžeme jít na tu meditaci, nebo... Jo, mám to ještě jednou zopakovat, ale já vás tím teď provedu, takže já půjdu pomalu, jo? Hlavně mi prosím vás neusněte u toho. Já to dělám v posteli v polosedě, aby mi nebylo chladno, protože tam jsem většinou třeba 20 minut, půl hodiny, mě se většinou ani nechce pryč od tam. Takže se takhle jako zakryju po prsa a jsem v takovém polosedu, protože jak si lehnu, tak usínám okamžitě. Tak. Můžeme jít na to, Marti? Můžem. Dobře. Já jdu čůrat. Tak nemůžem. Já jenom doplním ještě k těm lidem. Já jsem podobnou techniku dělal někdy v 90kách. A tam se pak opravdu můžou zvát ty odborníci. Jo? Potřebuje člověk poradit s něčím v právech, tak si pozve právníka, potřebuje si ujasnit něco, já nevím, třeba i ve fyzice nebo tak si tam může pozvat osobnosti, znám lidi, co si tam zvali Einsteina, Newtona a podobní jako to, takže opravdu může cokoliv. Jo. Jo, můžete si tam umístit potom třeba knihovnu akašickou nebo obrazovku akašické knihovny. Dá se tam fakt dělat úplně všecko. Jako je to naprosto univerzální prostor. Vláďko, jenom k těm hostům, když Karel mluvil o tom Einsteinovi, co kdybychom si tam jako pozvali Boha? Hele, to jsem neskoušela, můžeš to zkusit, uvidíš, co to udělá. Tak jo. To je tvoje podvědomí prostě, to pracuješ vlastně v těch hlubokých hladinách. Jestli chcete slyšet historku, já ji zkrátím. Já jsem s tím měla fantastický zážitek, jako spoustu, ale tenhle byl bezva. My jsme byli s kamarádkou na retreatu na Tenerife, Namkai Norbu, Dzogchen, buddhismus. Měsíc jsme tam byli. A můj kamarád je jeho žák 20 let, 25 let. Byl s nimi v Tibetu a já jsem měla tenkrát anglicky a on, pojď za Norbuem, on ti požehná a poradí ti. A já říkám, já tam nechci jít. A on říká, pojď, neboj se, já ti to přeložím. A šel se mnou. A teďka Norbu každý mu jako žehnal a dával jim ty šátky a bonbony rozdával a každý mu žehnal a to. A teď jsem tam přišla já a Norbu úplně s takým kyselým výrazem, jakože prostě a telepaticky, že mi říká, kolegyně, jak to vypadáte, protože za mnou vůbec chodíte, když jste v takovémhle stavu, jako. A jenom tak jako pokynul úplně znechuceně rukou a říká, ven. A teďka prostě ten můj kamarád ví, co jsem zač, a tak úplně tam stál takhle s vyvalenýma očima a říkal, to nechápu, takovouhle reakci jsem u něj v životě neviděl. Jo, to byl jeden z jeho nejbližších lidí. A teď já jsem odešla, tam jsem se na záchodě zhroutila v záchvatu pláče. A my jsme tam byli s kamarádkou Martinou, která mě tuhle techniku naučila. A my jsme si pak dělali to, že jsme si tu alfu spojovali. Že jsme byli jakoby obě v jedné alfě, v jedné pracovně, protože ona strašně dobře slyšela a já jsem neslyšela nic a ona neviděla a já jsem viděla hrozně dobře. Tak jsme si tu alfu dávali v tandemu, aby jsme měli kompletní info. No a teď jsme došli do té jeskyně, kde jsme bydleli. Lehli jsme si do spacáku, to už byla noc. A já jsem byla hrozně jako rozebraná z toho, že mě vyhodil. A říkám, Martě, já s tím potřebuju mluvit, já nemůžu spát, já to musím vyřešit. A Martě říká, tak jdem spolu.
A to bylo vlastně poprvé, co se nám to stalo, že se nám to spojilo. To udělal Norbu tenkrát. My jsme šli každá do svý alfy a Marta říká, tak já si ho pozvu, ty budeš klást otázky a já jako budu poslouchat, co říká. A teď jsme sešli do té sprchy a já stojím v té sprše, teče to barevné světlo a najednou vyply obraz a zvuk a já stojím ve tmě a vůbec nic, hluchý všecko. A v ten moment se takhle z levé strany vynořil úplně fraktálovej duhovej Norbu. Měl asi 30letý tělo, strašně se řechtal. A v ten moment se mě rozsvítilo jako by světelný bod před očima. To bylo jako lepší ta grafika než normální realita. Ten bod se roztáhnul do trouhelníku. To byl skleněný zářící prostě světelný trouhelník z čistého světla. Ten se rozdělal do dalšího trouhelníku a takhle se z toho rozložil Merkabach. A já jsem stála před tím a přede mnou pulzoval prostě živý kosmický světlostvořitel. V ten moment vyběhl z té tmy ten fraktálový svítící Norbu. Já jsem se strašně lekla a zařvala jsem a otevřela jsem oči. A Martina říká, co je? Říkám, já nevím, mně se něco stalo, počkej, já jdu zpátky. Tak jsem zase šla do té sprchy. Stalo se to ještě jednou. A v ten moment vyběhl ten Norbu z té tmy a začal se strašně smát a řval na mě. Ty jsi posraná až za ušima. A teď jsme šli do té pracovny, sedli jsme si ke stolu. A teď tam seděl Norbu, takhle si míchal ten čaj. A Martina říká, co je, my už tady na tebe čekáme. Říkám, vy jste tady oba? A ona, no, on nám to asi spojil, my jsme to prostě měli najednou dohromady. A Norbu mi říká, to je strašně důležitý. A tak s takým výrazem, jako takhle on mě ukazoval tím prstem a říká, to je strašně důležitý. Já říkám, co je strašně důležitý, já to nechápu. A on říká, tohle je hrozně důležitý. A v ten moment si stoupil, poděkoval za čaj a vzal takhle čáru přes stěnu pryč a zmizel. A já jsem tam zůstala stát a Martina říká, on zmizel. A já říkám, jo, já to vůbec nerozumím. Takže to byl takový zážitek. No a potom o 3 měsíce později se mně to stalo znovu, že se mi rozsvítil Merkabach, ale nerozsvítil se mi venku, ale vevnitř a dostala jsem se do úplně změněného stavu vědomí. A od té doby mi všechno začalo fungovat úplně jinak. Takže on mi to tam vlastně přišel jakoby přepnout. To byla taková transmise. A já jsem vůbec nechápala, co je důležitý, ale potom už se to dělo a nebylo na tom, co chápat. Takže se vám může třeba s učitelem stát i něco takovýhodle. Já mám jeden doplněk k tomu Martinovu. Jako existuje český román, já najdu jeho název, vím, že má v názvu Fenixe, nějak na křídlech Fenixe, nebo tak, je to česká spisovatelka. A je posazený do židovského prostředí. A ta autorka tam, nebo ta hlavní hrdinka tam chodí vlastně do takového vnitřního chrámu, který bychom mohli interpretovat jako tu pracovnu. A tam má toho Boha v křesle a ona si tam s ním chodí povídat. Před nějakým rozhodnutím vždycky, když dělá, tak se jde zeptat toho Boha, co na to. Jo, takže jak si to řekl, že si můžeš pozvat do pracovny Boha, tak ona si ho tam zvala normálně personifikovanýho, jako nějakýho muže starýho, moudrýho. Já jenom, to je dobře, že se k tomu jako vracíš, jo. Ono to možná jako vyznělo trošku zvláštně, že jsem zrovna použil tady to přirovnání, ale to bylo naprosto záměrný. Jeden z cílů naší školy je kultivovat váš osobní vztah s Bohem. To je vlastně jedna věc, na který jsme se s Vlaďkou naprosto shodli. A myslím si, že tenhle ten vztah je jakoby klíčový, protože vás povede správným směrem ve všech situacích. A chtěli bychom vlastně, aby jsme na tady to mysleli a aby jsme si uvědomovali, že všechny ty situace, do kterých se dostáváme, tak jsou přesně ty správný, když kultivujeme ten vztah
nás a Boha. Proto jsem to řekl. Tak dobře, to je asi všechno. Vláďko, můžeme jít na meditaci. Děkuju. Tak miláčkové, tak si zavřete očičky. Nadechněte se do břicha. A chvíli budeme dýchat do těla. S každým nádechem si uvědomujeme tělo, jak se cítíme. Jak ho cítíme, jak se v něm cítíme. A s každým výdechem se uvolníme. Pustíme všechno. Když zjistíte, že máte někde napětí v nohách, v pánvi, v čelisti. Většinou míváme hodně napětí v čelisti a v jazyku. Zkuste uvolnit oči, čelist a jazyk. S každým výdechem se víc uvolníme. Povolíme ramena. Oči se uvolňují. Čelisti se uvolňují. Vnímáme jenom dech a tělo. Představíme si pod sebou schody, díváme se z těch schodů dolů. A cítíme, jak vstupujeme nohou na první schod a rozsvěcí se červená. Sestupujeme dolů. Stoupáme na druhý schod. Rozsvěcí se oranžovo. Další schod. Rozsvěcí se žlutá. Na dalším schodě zelená. O schod níž bledě modrá. O schod níž tmavě modrá. A dole na posledním schodě fialová. Otevírá se před tebou nějaký prostor. Můžeš si tam vizualizovat, co chceš, co je ti příjemné. Je to tvůj prostor. Chceš se tam cítit příjemně, tam příjemná teplota. Můžeš si tam umístit nábytek, barvy, cokoliv se ti líbí, obrazy. Vytvořit si tam cokoliv chceš. Krb s hořícím dřevem, houpačku. Můžeš tam mít trávník na zemi, pokud je ti to příjemné bosýma nohama chodit po trávníku. Můžeš tam mít koutek na odpočívání. Cokoliv chceš. Jsou tam krásné barvy, všechno je tam příjemné, je ti tam dobře. Cítíš se tam v bezpečí. Můžeš se natáhnout, odpočnout si, protáhnout se. Nebo se posadit ke krbu. Nebo se můžeš jít pohoupat, cokoliv tě napadne. Můžeš si tam užít nějakou atrakci, kterou třeba nemůžeš. Kterou si nemůžeš teď dopřát z nějakého důvodu, tak si ji tam můžeš umístit a příště tam může být zase něco jiného. Cítíš se tam dobře, můžeš tam dělat to, co chceš.
Tak, to jsme se tam podívali do svého koutku, do svého pokojíčku a rozhlédneme se dokola, jestli nevidíme nějaký portál, nějaký vstup, dvířka, okýnko, tunel, jakýkoliv vstup. Přijdeme k tomu místu, cítíme, jak se nohama dotýkáme podlahy. Přicházíme k tomu místu a vstupujeme do toho vstupu. Buď bereme kliku do ruky, nebo skáčeme dolů, nebo do něčeho nasedáme. Můžete tam mít klidně tobogán, to je úplně jedno. Cokoliv vám bude dělat radost. Tak, půjdeme dolů. A jdeme dost hluboko dolů. Jdeme hodně hluboko, do spodní hladiny, do té nejhlubší. Takže se stupujeme dolů. A už vidíme konec. Konec toho tunelu. Můžeme tam vidět třeba světlo, nějaký výstup. Přibržďujeme a stavíme se na nohy, stojíme na podlaze, cítíme pevnou podlahu pod nohama a před námi je vstup do sprchy. Slyšíte, jak vržou dvířka. Vstupujete do sprchy, můžete tam jít třeba po schodech, nebo je to přímo před vámi, jenom otevřete. Vstupujete dovnitř a nad vámi je nějaký otvor, kterým proudí světlo. Nebo to může být klasická sprcha. Nebo si tam můžete umístit slunečnici, může na vás to světlo padat třeba z květu slunečnice. Udělejte si tu sprchu tak, aby se vám líbila. Takže stojíme, pod nohama vidíme ten kanálek, tu mřížku, kterou to bude odtýkat, všechno, co už nepotřebujete. A teď si představte světlo. Buď si představte světlo, které se vám líbí, které chcete, zkuste si nějaké světlo představit, nebo požádejte svoje podvědomí, ať vám nějaké světlo pustí. Cítíte, jak to světlo na vás dopadá jak proud. To světlo se může třpitit, může mít různé teploty, může se různě lesknout a měnit barvu. Můžete jich vystřídat, kolik chcete. Cítíte, jak vám protéká tělem, jak vám protéká okolo těla. Je to světelný sloup. Je to pocit, jak kdybyste stáli pod vodopádem a voda vám padala na hlavu. Nechte to světlo protýkat i vnitřkem těla. Možná pocítíte, jak ho vaše buňky a kosti nasávají. Možná vidíte, jak to světlo odplavuje různé kousíčky, cucky, toxiny z vašeho energetického pole, z vašeho těla. Je to, jak kdyby vás někdo proplachoval.
Můžete se podívat na ten kanálek pod sebou a dívat se, jak to světlo odnáší různé zhluky, kousíčky různých barev, různé tmavé cucky. Tak pomalu skončíme se sprchováním. Před vámi jsou nějaké dveře, nějaký východ. Vyjdeme do pracovny a můžete tam mít někde pověšený na ramínku nebo někde přehozený přes židli nějaký čistý, krásný oblečení. Můžete si oblíct na sebe, co chcete. Nějaký krásný lněný roucho vyšívaný nebo nějaký krásný šaty zdobený v různých barvách. Oblečte se tak, aby vám v tom bylo příjemně, abyste se cítili, že to je vaše to oblečení. Že tak chcete vypadat. Pokaždý se to může změnit, pokaždý tam můžete mít něco jiného na oblečení. Můžete si tam vytvořit úplně jakýkoliv oblečení. Třeba model, který si normálně nemůžete vzít na sebe. Tak, jsme oblečení a stojíme v pracovně. Pracovna je docela veliký prostor. Můžete si tam udělat vysoký strop nebo obyčejnou pracovnu. Někdo ji bude mít obloženou dřevem. Někdo tam bude mít třeba ve stropě okna barevná. Nebo to bude vypadat jako nějaký pavilon. Klemba velká. Můžete si tu pracovnu udělat úplně jakoukoliv. Projděte se po ní a dívejte se, jak to tam vypadá, jaké jsou tam barvy, jaká je podlaha, jaká by se vám líbila podlaha, barva, jaké budou stěny. Budete tam mít krásné tapety lisové, nebo to budete mít ze dřeva, nebo to bude všechno na bílo, budete tam mít krásné obrazy. Udělejte si tam, co chcete. Můžou tam být vitrážová okna, dlouhá francouzská okna s dlouhými závěsy barevnými, dlouhými záclonami. Svíčky zapálené. Udělejte si to, jak chcete, ten prostor. Tak, jak chodíme po té pracovně, tak v prostředku je velký kulatý stůl pro hodně lidí. Jsou tam křesla nebo židle okolo stolu pro hodně lidí. A my dneska teda uděláme ještě cvičení s vitrínou. Rozhlédněte se okolo sebe a někde máte nějakou poličku, skříňku, vitrínu, nějakou třeba zdobenou skříňku prosklenou, nebo to může být stůl, na kterém máte nějaké léky, nějaké přípravky. Můžete si to vytvořit, jakkoliv chcete. Půjdete k tomu místu, k té vitríně nebo k tomu stolu a pokud si chcete třeba dát pro svoje tělo něco, co vás bude léčit, třeba nějaké vitamíny, můžete si tam vzít cokoliv, co vám třeba doplní hladinu minerálu v těle, nebo si můžete vzít nějaký lék na něco, pokud vás třeba něco bolí, nebo jste unavení, nebo si chcete něco léčit, tak si tam vytvořte ten lék, vytvořte si tam třeba lahvičku s tím lékem. Podívejte se, jakou má barvu ten lék. Může to být tekuté, může to být pevné, můžou to být kapsle, může to být i nějaká třeba pasta. Pasta třeba v krabičce, v lahvičce. Takže to otevřete, buď si to vytáhněte z té krabičky
a sněste to a zapijte to, nebo to sněste, nebo si to nalejte třeba do skleničky. Můžete si vzít úplně cokoliv. A už vidíte, jak se vám to v tom těle rozprostírá. Jak ta substance přešla do vašeho těla. Cítíte ji v buňkách. Vidíte tu barvu, kterou to mělo, tak vidíte, jak to v tom těle se rozlívá. Jak je to v celém tom vašem těle. Úplně to pociťujete. Můžete si toho klidně vzít víc, jestli máte pocit, že vám to chutná, je to třeba nějaká výživa, tak si toho můžete vzít víc. Tak zavřeme lahvičky, krabičky, vitrínu. A půjdeme pomalu zpátky. Takže se otáčíme, koukáme se, kde je východ do toho tunelu, kde je ten portál. Bude někde vedle té sprchy nebo za ní. Takže vstupujeme do toho portálu a půjdeme nahoru. Pokud vám to pomůže, můžete si počítat. Od 1 do 10. Nahoře 10, dole 1. Tak a jdeme nahoru. A už vidíme výstup. Vycházíme ven tím portálem, kde jsme vstupovali v pokojičku a před námi je náš známý pokojíček. Buď si tam můžeme ještě pohovět v pokojičku, anebo můžeme jít k těm schodům. Takže půjdu ke schodům a vystupuju na první schod a rozsvěcí se fialová. A budeme vystupovat pomalu ven z Alfy, ven z Tronzu. Druhý schod tmavě modrá. Třetí schod bledě modrá. O jeden schod výš zelená. O další schod výš žlutá. O další schod výš oranžová. A už nám svítí červená a to je návrat do bdělého stavu vědomí. Už jsme zpátky, takže svítí červená. Pořádně se nadechneme do těla. Hluboka se nadechněte, pořádně se protáhněte, můžete si u toho zakňourat a zavít. Natáhněte si páteř a nohy. Pořádně se nadechněte a otevřete oči. Se vám mluvám, já jsem se musela jít v půlce napít a jsem ztratila hlas. Doufám, že jste si toho nevšimli. Skvělý. Tak to byl takový začátek, to jsme si zatím vytvořili pracovnou a postupně vás naučím všechny ty techniky a budeme to zkoušet a vymýšlet i nový. Tam se potom dají dělat prostě různé věci, tak to vás bude určitě bavit. Můžu mít jeden dotaz? Povídej. Vlaďko, prosím tě, jak jsi přišla na tu slunečnici? Já nevím, že to najednou napadlo. Protože mně tam přišlo prostě všechny takový ty vize, že dělají nějaký výtahy, něco sofistikovaného, kopretinoce ve sprše. A já jsem si říkal, bylo by dobře prdlí si představit tu slunečnici a dal jsem si tam slunečnici a ty to 5 vteřin za to řekneš. Tak to no já jsem ji viděla, no. Dobrý, takže to je jenom taková vsuvka. Jinak prosím vás. To je moc hezký. Jedna věc.
je jako šamanská. Nevěřte mně, nevěřte Vladce a nevěřte ani Martinovi. Všechno si ověřujte sami. Jo, jako všechno člověk prostě musí vnímat a cítit. Zajímavý, že já vlastně v tom prostoru jsem zažil úplně stejnou podobnou věc jako ty ze Slunečnicí. Ale já místo sprchy tam měl vodopád právě. Tak mě to jako pobavilo, když už jsem si v tom lebedil a ty najednou říkáš, no a představte si třeba sklidně vodopád. Říkám, to je, jak to dělá. Pocit znám, Martine. To bylo zajímavé s tou Slunečnicí, protože mě nikdy takhle šílená vize nenapadla. A najednou jsem tam viděla ten obrovský květ, jak nade mnou visí. A říkám si, to je hezký, tak jsem to řekla, no. Ja sa chcem spýtať, keď ja som vlastne padala, som otvorila v tej izbičke oddychovej na zemi poklop a padala som dolu. A keď som dopadla, bol tam drak. Je to možné, že by tam bola nejaká bytosť? Jasně, to víš, že jo. Může být. Drak je úplně super, to je nejlepší spojenec. Quetzalcoatl, okřídlený had. To je vlastně symbol nekonečného vesmíru, on si požírá vlastní ocas. Dobre, lebo vlastne je to jeho priestor, kam som ja prišla. A v tom jeho priestore mám ja svoj priestor vybudovaný. To je tvoje součást, ten drak, to je tvůj spojenec. Můžeš se tam s ním mazlit, hele. Udělej mu tam arénu a choď se s ním mazlit a můžeš tam na něm lítat. Choď ho krmit. Dobre, ďakujem. A je to ochranný prvek jinak ten drak, takže jako silný ochranný prvek. Je to vlastně kundalini, ta nejsilnější energie. Hej, lebo som mala pocit, že keď ma zbadal, že som tam, ako keby, že no konečne, že si zavítala. Že prečo ti to tak dlho trvalo? Máte někdo nějaký dotazy? Něco, co byste chtěli sdílet? Co jste viděli? Nějaký pocity? Povídejte. Já jsem měla, vy jste měli se Slunečnicí a já jsem to měla s houpačkou taky. Už jsem tam jako v tom prostoru houpačka a najednou ty houpačku a zhoupni se. Já jsem už taky, tak to bylo taky velmi příjemné. Užívala jsem si to a nechtěla se mi vlastně, jsem zjistila z toho pokojíčku. Tak se tam, choď se tam vypnout, odpočívat, no. Já se tam, promiň. Pak já jsem z hypnózy zvyklá vlastně schodama, šla jsem tam tunelem dolů a najednou se proměnily jako vyzdící schody dolů, což bylo docela vtipný, takový jako retro. A v tom prostoru, v té pracovně, je to nádherný dřevěný prostor, ale co tam jsem si všimla, že je tam obrovská knihovna, ale jako úplně jako mega. Já jsem, už jak jsem začínala z NAMU s tímhletím, tak tam byla knihovna menší, ale tohle bylo jako úplně wow. Tak jsem tam jenom si tím stála a říkala jsem, tak dobrý, jako. To je hezký. Já tam mám zámecký komín z toho pokojíčku. Já když jsem tam šla poprvé do té Alfy, tak my jsme předtím byli na nějaké exkurzi na zámku a tam měli ty nádherný vlisový tapety. A byly tam tajné dveře s takovou malinkou kličkou v té lisové tapetě ve stěně, nebyly vidět. A já tam od té doby mám ty malinký dvířka s tou mosaznou kličkou a padám po hlavě dolů zámeckým komínem strašnou rychlostí. A jednu dobu jsem si říkala, že si to předělám, že nechci pokaždý padat tím černým komínem. Ale pokaždý ho tam mám znova. Všechno ostatní si vždycky přeházím barvy a všechno, co chci, ale ten komín je tam furt. Už jsem si na něho za těch 10 let tak zvykla, že prostě ho používám. Já taky jako pozdílím. Mě překvapilo to, že vlastně ten vchod do toho dalšího prostoru jsem měl v obrovský sekvoji.
a vlastně tou sekvojí jsem se jako vlastně jsem padal jako dolů a tam to byl součást toho pracovního prostoru, vlastně celá jedna ta stěna byla vlastně ta sekvoj, kterou jsem se jako dostal dolů a vlastně furt jsem si tak jako vybavoval, říkám si, tak když už jsem se sem jako propadl, jak se jako dostanu nahoru? A pak když jsem do toho prostoru zase jakoby vstoupil, tak normálně mě to vyfouklo. Prostě proud normálně vzduchu mě jako vytáhl jako nahoru. Bez jakýkoliv problému. To bylo moc hezký. Ja som zase zlietla, lebo tiež som ostala stáť, že keď som sa sem prepadla, že ako hore. A jak som sa dostala vlastne pod ten tunel alebo kanál, ktorým som padla dolu, tak ma to vycuclo hore. A ještě to světlo, to bylo zajímavé. Mě tam jako padalo vodopád, ale ten vodopád byla vlastně duha. Nebylo to vyložený žádný konkrétní jako světlo, ale bylo to celý jako to spektrum. Ta duha, tak to bylo moc hezky. Nevíš, co to znamená, Vlačko, když to je duha, nebo má to nějakou interpretaci? Hele, naše energetické pole si vždycky natáhne ty barvy, které potřebuje. Tak, já myslím, že to je vlastně bílé světlo. Karol, povídej. Já k tomu můžu mít vybračně, že tuhle techniku jsem cvičil v 90kách a vlastně ty schody, když je říkáš, tak oni jdou jednak po barvě čaker, ale druhá věc je, že oni frekvenčně dělají i tu duhu od červený až po tu tmavě fialovou, po tu purpurovou. Takže jestli si tam měl duhu, tak vlastně ti to mohla evokovat i to sestupování jako do té hladiny alfa po těch schodech. Já k těm barvám řeknu takovej můj zážitek, když jsem s tím začínala. Tak jednou mě bylo divně, něco jsem řešila, nevzpomínám si, co to bylo, ale přišla jsem do té sprchy a začalo na mě padat černé světlo. A já jsem se jako lekla za začátku, říkala jsem si, co to je. A pak jsem zjistila, ale že to je takový to opálový černý světlo, že je vlastně úplně jako fraktálově duhový, že je plný vlastně barev a že se jakoby třpití, ale že to není vidět. Že ty barvy jdou jakoby zevnitř. A když jsem to nechala proběhnout, tak jsem zjistila, že se cítím úplně jinak. Nedokážu ten stav popsat. Do dneška jsem na to nepřišla, ale občas se mi to jakoby vrací a občas se mi tam tady to černé světlo objeví a vlastně mi to dělá hrozně dobře. I když jsem si předtím jako myslela, že černý, že bude špatně, jo, že to vlastně jako by měly být nějaký těžké energie nebo nečistoty v auře, co jsem si dřív myslívala, tak jsem přišla na to, že to vlastně není vůbec pravda. Takže může vás to překvapit, jo. Tak může to... Odkud se mi tam dneska vzala ta perleť? Já tam měl zase jako bílej opozit a přímo perletěvou tekutinou, jako mě to sprchovalo. Tak jo, tak jestli teda už nemáme nic, co bychom si tady řekli, tak já uzavřu dnešní hodinu, nebo 2hodinovku, nebo Karle, ano? Já jenom k tomu já bych to chtěl dát úplně na závěr. Budeme ještě pokračovat něčím, nebo už to zavíráš pro dnešek? Jestli chcete ještě třeba vysvětlit nějaký další postupy, který můžete vyzkoušet, ale já si myslím, že na to učení je toho docela dost, že by bylo dobré, kdybyste si to párkrát projeli v tomhle základu. Oni se vám tam stejně objeví, jak říkala Zuzka, knihovny a další jiné věci. Takže spíš bych jako by vám doporučila, abyste se tomu zkusili věnovat, jo. Párkrát to vyzkoušet. Jak se tam třeba poladit, prostě vyčistit, jo. Vyzkoušet si to, když přijdete třeba unavený z práce, tak si dát jenom tu sprchu prostě. Vlítnout tam rychle, dát si sprchu a zase ven a pozorovat, co to s váma dělá, jaký to má jakoby účinky, jo.
na tělo, na psychiku, nebo brát třeba nějaký ten lék další dobu. A pozorovat, co to s váma dělá, jak vám to funguje. Jak to mám jednu věc, jenom nápad, když jsme z NAMU se učili jednu techniku vlastně s tou sprchou, nebo to světlo bylo jako v pyramidě, že si sedáš, ještě to bylo s číslem, jako s léčivýma číslama 914 na té pyramidě, ale vlezeš si do té pyramidy a teď mě napadlo, vlastně jsem si uvědomila, že tu pyramidu, nebo tu sprchu jsem měla jako sprchovej kout, ale jako pyramidu a že to je vlastně úplně super si vlízt do toho, že jo, ta pyramida je sama o sobě léčivá, v té pyramidě sedíš a v té jako ta sprcha těma světlama, tak to jako taky je taková zajímavá zkušenost a super. Můžu ještě něco říct, jenom to uzavřu. Víte, co se mi hrozně líbí? Já už jsem to učila strašnou spoustu lidí, tuhle techniku. Já to učím, když ke mně někdo přijde na léčení, tak to učím, když přijde někdo pokročilej. A to je prostě fantazie, jak každý to má úplně jiný. Úplně. Co kus, tak to prostě, co člověk, to prostě úplně jiný systém. Úplně jiný barvy, tvary, zážitky, jo. Pracovní prostě nástroje, každý úplně něco jiného. Je to hrozně hezký to pozorovat. Jak vlastně jsme každý úplně jiný. A vždycky se od každého, kdo to se mnou dělá, dozvím něco úplně jako fantastického, co by mě nenapadlo si tam jako vyfantazírovat. Třeba moje dcera tam měla maglevem normálně do té alfy. Že jako říká, já jsem hledala nějaký vstup a najednou prostě jsem byla v metru a nastoupila do takového toho magnetického rychlou vlaku, jo. A říká, no a chvíli jsme jeli hlavou dolů prostě a tak. To by mě v životě nenapadlo. Tak to na závěr. Je to zároveň zábava, jo. Ono, když vás to hlavně bude bavit a bude vám tam dobře, tak se vám tam bude chtít v tom prostoru pracovat a bude to prostě, nebude to, aha, teď někdo potřebuje léčit, ježišmarja, půl hodiny, zase hrozná práce, pak budu unavený, jo. Tak, to je za mě všecko. Jestli nemáte dotazy nebo něco, tak... Já tu moji suvku asi nechám na příště. Jako já to proberu s Martinem jako nejdřív. A mám takový pocit, že to na to navazuje, takže když to pak Martin schválí, tak bych to dal asi jako vstup na příště k tomu. A jedná se o úrovních vědomí. Dobře. Tak. Je to delší, já už nechci zdržovat. Tak jo, tak já vám všem děkuju. Moc vás všechny zdravím, krásný večer. Díky za dnešní čas strávený společně. Jibu, já ti za chvilku zavolám, my si ještě něco probereme a pak se tě ozvu. Jo? OK. Tak děkuji hezky.